Čau, já jsem se neček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování z naší promo série hry Euro Truck Simulator 2. V minulém díle jste viděli. A můžeme si vybrat tadyhle různý vzhledy těch návěsů. Ale počkej, vezmeme si tenhle. A vypadá to tady pěkně, tady máme zase někoho s přívěsem. S karavanem. Tady přes řeku jedeme zase mostem. Vemte si, že nejedeme s možná nejrychlejší cestou, ale zas na druhou stranu se chceme trošku podívat i na ty ostatní místa různý. A zároveň, počkej, tady nejedem, jedem sem. Hodně. Ty vole. Ty krásu. Vidíme tady krásně moře. Aktuálně se nacházíme tady na parkovišti, protože jsem se několikrát tady vyspal, jelikož jsem hledal tadyhle nějakou zakázku, abychom se už opravdu v tomhle díle, ty kroso, co to je za zapadákov, abychom se konečně v tomhle díle už, já jsem nic neodřel, abychom se konečně už podívali, ty kraso, co to je, na ty Špicberky. Myslím si, že by to jako už chtělo. Ovšem bohužel tady zatím nic nebylo. Takže to asi vidím na to, že bychom se mohli vydat na následující cestu. Pojedeme takhle tudy, jen tak bez nákladů a pojedeme nejdřív do tohohle prvního města. Když tam nic nebude, tak pojedeme do druhého města a nakonec do třetího města. A tady je v jednom z těchto tří měst snad už konečně musí být něco, díky čemuž nebo nějaký náklad, který by byl na ty Špicberky. Doufám pevně, že jo. Jinak už mám teď konverzi pro moc 1.26, sorry, a trošku jsem jim to zablokoval, ale už mám verzi pro moc 1.26, minule jsme říkali, jestli jako ta verze už vyšla nebo nevyšla, tak já jsem se předtím díval a nebyla tam, možná, že byla třeba někde zveřejněna jako na fórum nebo tak, ale nebo na fórech, ale ještě, co jsem se díval, tak mi přišlo, že není žádná ta verze ještě, proč to chcíplo, asi by to chtělo opravit, možná to opravíme, hele. No super, teď to budeme zase v mega v mínus, ale s tímhle jet, ty krása, to jako by bylo hodně špatný, no tak já to asi snad nejdřív opravím. Hej, no tak to je špatný. Oh, nevěřím. No tak to radši opravíme před tou cestou, počkej, tam už jsme mohli odbočit. No nevadí, tak to objedeme tou druhou cestou. Ale každopádně já jsem chtěl říct ještě to, že předtím jsem to tam před natáčením minulýho dílu neviděl, normálně jako v mostnočnostech ke stažení, ale teď co jsem se díval, tak už to tam bylo, takže nevím, jestli to třeba nebylo jenom někde na fórum, že to tam třeba nebylo ještě normálně daný nebo tak, ty krása, jsem hned odřel hezky značku, super. No, uvidíme, hele. Ale v každém případě teď už to tady je a co konkrétně v tadyhle té verzi 2.26, to nevím, jestli jsem předtím neříkl jedna, ale každopádně jsem chtěl říct 2.26, tak v té verzi 2.26 pro moc, jedu nějak random tady, jo, to je skladiště, aha, tak to sorry, tak to jo, dobře, já jsem chtěl říct, že tady přibyly ty special transport z toho z DLCčka, jak jsou tadyhle ty nadměrné náklady, tak to proto přibyla tady podpora, takže by tady měly být ty náklady. Já jsem tady teda ještě žádný neviděl, na žádný jsem tady nenarazil, podle mě to je kvůli tomu, že ještě nemáme projetý město, ze kterého se to tam dá vozit, takže proto podle mě, protože nevím přesně z jakého města to tam je. To si teď nejsem jistý, ale mám pocit takovej, že tam zatím jich je opravdu málo těch zakázek jenom. Ty krása, to bude mega v mínusu, no. 602 tisíc v mínusu. To není moc dobrý jako, to není vůbec dobrý, ale fakt to bylo potřeba udělat. OK, tak se pokusíme jet slušně, abychom to nějak nerozsekali hned tadyhle. No tak uvidíme. Pojedeme tím pádem velice slušně samozřejmě. Ty vole, tam se úplně vyvalil z té zatáčky, dobrý, v pohodě, nic se děje. Všechno úplně v pohodě. Tak. A dáme se na cestu, tak se výjimečně projdeme i bez návěsu teďkon chvíli, to nevadí. A já pevně doufám, že tam opravdu nějaký náklad potom bude na ty Špicberky. Jako dalo by se tam jet samozřejmě i bez nákladu, ale to prostě není ono, navíc teďkon docela potřebujeme dost vydělávat tady. Pak určitě jakmile budeme moct, tak povezem i ten special transport náklad nadměrnej, protože to bude docela zajímavý tady vést i v tom promoc. Rusmap to předpokládám nepodporuje, respektive to určitě nepodporuje. Jo, tady máme ten tunel. Ty krása, to budu zase pokutičky za rychlosti, to je úplně jasný. Úplně jasný. Úplně jasný.
No tak já na to šlápnu a uvidíme. Jo, tadyhle zase jsme na tom mostě, tady je to docela pěkný takhle nad tou vodou. Jo, tady zase znova uvidíme tu pěknou krajinu, protože mi se fakt tady ta krajina hodně, hodně líbí celkově. Jo, tak to bych možná mohl trošku šetřit tou rychlostí, jako malinko. No jak na to šlapu hodně, to je... Jo, dobrý, teda dobrý to není, ale ono se nám ještě strhly peníze za splátku. No, už jsme skoro milion minusu. To je dobrý. To je fakt dobrý. No. Ale psali jste mi do komentářů, že se nemůže stát to, že by nám úplně, že bychom jako skončili úplně, že by nám úplně skončila hra, ale maximálně nám můžu sebrat tahač a museli bychom jezdit ty rychlé zakázky. Ale to samozřejmě taky nechceme udělat, protože to by bylo špatný. Vemte si, že bychom přišli o naší tuhletu s klasickou skány té. Tu nesmíme, o ní nesmíme přijít, tu nikdy prodávat nebudem. Třeba si potom vezmeme konečně někdy tu skány 143M, jak o ní už mluvím jak dlouho. Ale určitě tuhle prodávat nebudeme. To 100% ne. To kros. To nebylo vůbec riskantní samozřejmě, vůbec ne. Já myslím, že vůbec, že jo. Ty policajti vůbec si neříkali, jako co to je za blázna za nima. Jako dobře, tady to předjíždět asi není úplně jako moudrý. Asi to není úplně bez... Ale oni to teda taky docela valejí slušně, jako ty policajti. Když se nad tím tak zamyslíme, tak oni opravdu jako taky nešetří toho rychlostí. Tak počkej, nějak vychytáme. Jo, tak tohle asi není dobrý. Já prostě nerad jezdím za policajtama, takže sorry. Jo, samozřejmě policajti zase nás změřili, jasně. Nebojte, my vám ujedeme, pak už nás změřit nebudete moc. No. Tohle se tady samozřejmě dělat může. Jako chvilku jsem byl fakt trošku při to, trošku jsem se lekl. Že to tam rozsekáme do těch svodidel. OK, asi bychom měli vážně jezdit trošku slušněji, jestli chceme někdy vyrovnat ten dluh. Jako aspoň malinko. Jo, tadyhle na tomhle místě, tenhle místo, který jsme přejeli, tak já jsem tady v minulém videu, teď jsem se na to vzpomněl, v minulém díle jsem tady nedopověděl věc, kterou jsem chtěl dopovědět. Že to tam vypadá úplně přesně, jak tam byl takový předěl té cesty. Jako když třeba máte, že končí kraj nějaký v Česku a začíná jiný. Tak tam máte taky třeba trochu jiný povrch, anebo dost často tam třeba v zimě bývá taky to, že tam na ferovku prostě to je odhrnutý v jednom kraji a v tom druhém kraji už to vůbec odhrnutý není a je to jenom lehce posolený a nic moc, prostě jsou tam vyjetý koleje a nějak jako odklizený to není. Je to dost zvláštní, když tam potom je takový najednou předěl prostě těsně přesně od té značky, kde jakože začíná nějaký jiný kraj, takže docela zajímavý. Tady to vypadá fakt jako pěkně. Vemte si tady mít třeba nějakou chatku nebo něco. Tak to je jako pecka. Ještě teda někde víc stranou, ne u téhle hlavní silnice. Tak to by bylo něco opravdu jako, to by musel být hodně velký zážitek. To teda. Tady ještě nějak záhadně jsou jakoby podzimní stromy. A to je asi schválně. O, tady je ta odbočka, kde jsme se snažili předtím strašně jako jet. Jak jsme si říkali, si náhodou se tam jako nedá někam zajet, že bychom se potom jako vrátili nějak na tu cestu, že bychom to tam hezky tak jako projeli. No, bohužel to ale nešlo. Bohužel. Nevadí, tak jsme se tam museli otáčet. Jajajaj. No jo, co se dá dělat. Ale já pevně doufám. Pevně doufám, že tam nějaký ten náklad na ty Špicberky opravdu bude. Ono to na ty Špicberky jakoby není až tak moc daleko. Navíc je dost jako dlouhý čas strávíme na trajektu, jo. To jako tam strávíme tak dlouhý čas, že se jim to skoro nevyplatí ani. Ale tak je to takový spíš pro zajímavost. Jako normálně, reálně, asi by to nebyla úplně takhle běžně zásilka a pochybuju, že by to vůbec mělo smysl, aby tam takhle jel nějaký kamion celou dobu na trajektu. To spíš by normálně naložili na loď něco a potom to naložili přímo na těch Špicberkách na něco jiného, prostě na nějaký jiný kamion nebo nákladák nebo něco. Ale celý kamion takhle nakládat, nevím, jestli by se jim vyplatilo jako. Už těžko říct. Ale ty Špicberky jsou fakt jako malinký celkem, takže... A ještě hlavně ta osídlená část z toho zabírá fakt jako malý prostor, protože to je, pokud se nepletu, tak jenom jedno, maximálně dvě města. Jako já nevím, jak to, kolik to má rozlohu třeba přesně nebo tak, ale rozhodně to není nijak moc velký. Tak, OK. Palivo, jo, palivo máme ještě v klidu úplně. Takže to je dobrý. No, tak já půjdu tadyhle prvním výjezdem, ano. No a myslím si, že za chvilku tady už bude nějaký, nebo počkej, kde jsme teďkon? Jo, za chvilku pak tady budeme odbočovat na tuhle cestu, po který jsme ještě nejeli a tam pak bude za chvilku to město. OK, tak to by se dalo asi. A je, červená,
Klasika. Nevěřím. Sláva. Konečně jsme se dočkali. A už jsem se lekl, že nám tam ještě vyjede na poslední chvíli ten kamion. Ale ono tam je snad nějaký to prodlení, takže by to mělo být v pohodě, protože kdyby to tak nebylo, tak by to asi nebylo úplně v pohodě. Častečně mi tady ty baráky připomínají i tu základní mapu Farming Simulatoru 17, ačkoliv tam teda to je jakože americká krajina, ale jenom tak, jak tam byly ty odbočky takhle z té hlavní cesty a ty domky, tak to tam mírně podobně vypadalo. No, tady to ta řeka, jo, je to fakt pěkný tady. No jo, uvidíme, ale jaký budou ty Špicberky, ty by mohly být taky pěkný. A i ta oblast, do které teď vlastně pojedeme, jak tam jsou ty městečka, tak tam si myslím, že by to mohlo být taky pěkný. Myslím si, že jo. Tady je to zajímavé, jak je na obou stranách voda. To je dost zajímavý. Myslím si každopádně, že tam jak pojedeme teď do těch měst schánět ten náklad, takže tam ta krajina bude taky tak nějak podobně hezká. To tady ty skály a všechno, wow, to je prostě fakt něco jako. Hodně se mi to líbí tadyhle. Dobře, že tady jdeme ve dne, protože kdybychom tu jeli v noci, to bychom toho moc neviděli, no. Ty krásno, co to zase dělám. My si opravdu koledujem o další malér. Se tak obávám. Asi jako úplně dobrý to nebude, no. A třeba jo. A je to zase tady. A to jsem tam viděl, to je v pohodě, že jo. Jo, tak dobře, tak jsem překročil maximální rychlost, sorry. Jsem si říkal, za co nám tam přišla pokuta, že jako plná čára tam není určitě. Tak, jo, tady už to vypadá, že to asi bude ta odbočka, nebo to je nějaká jiná odbočka? Ne, já si myslím, že to je ono. Už asi. Jo. To podle mě bude ono. Jo, jde to takhle hodně od sebe, takže to bude ono. Takže pojedeme slavnostně na cestu, kde jsme ještě nebyli. A je. Jo, on tady odbočuje, sorry, tak si odboč, v pohodě. Tak. My jedem takhle, tadyhle, jo, tam na ten most, ten si pamatuju vlastně, a my jedem tentokrát sem, ale. Takže nová cesta, kde jsme ještě nebyli. O, tam byly nějaký značky, ale to jsem nějak nepostřel, ale to jsme určitě v klidu. Že nějaká maximální dílka a tak dále, ale my jsme v klidu určitě. Budem tomu věřit, že jsme úplně v klidu, že na nás to neplatí ještě. A tak teď jsme jenom taháč, takže to si myslím, že opravdu to na nás neplatí, ale kdybychom tady vezli nějaký náklad, tak si nejsem už úplně jistý, tak. To už si vůbec nejsem tak úplně jistý. Ty tady jsou závody dokonce. To je asi, kdyby to tady zapadalo nějak sněhem v zimě nebo tak. Tak to tady teda asi bude ještě víc možná hardcore než tam na tom místě, kde jsme byli předtím, protože tam ani žádná závoda nebyla. Kromě toho, že to tady je celkem úzký. A my tady ještě takhle troufale předjíždíme. Tak to tady celkově asi bude dost třeba i stoupák a tak dále, no. Tak uvidíme. Ale zatím tadyhle, jak je to zároveň s tou řekou, teď občas nějaká odbečka, nějaký domek tam byl. No, je to fakt něco teda, musím říct. Hodně něco. Tady 60, OK, nebojte. My pojedeme samozřejmě slušně. Vůbec nebudeme nijak si nadjíždět třeba doleva, že jo, vůbec. Vidíte sami, vůbec nic takového nedělám. To by mě vůbec nenapadlo. Vůbec by mě to nenapadlo, samozřejmě. Něco takového dělat. A opravdu vůbec nebo předjíždět zatáčce, to by mě taky nenapadlo ani náhodou. Žádný takový věci prostě mě nenapadly v žádném případě, udělat, když jsme tady skoro milion v mínusu. Víte co, my si tam pořád můžeme půjčit z banky, takže to je v klidu. Ne, to už bychom byli na tom hodně špatně. My si hlavně pak musíme pořídit co nejdřív nějakého zaměstnance. To by chtělo. Jenže na to bychom si museli koupit táč. To bychom na ten táč museli mít peníze. No, to je trošku problém. Jo, potom si koupíme, až bychom si kupovali tu Scania 143M. Tak si najdeme zaměstnance, který zatím bude jezdit s tou Scanii T. A my zatím, co budeme jezdit s tou Scanii 143M, budeme to tak nějak prostě třeba střídat. Tak on bude jezdit s tou T-čkovou, no tak tohle to už je totálně hardcore, teda jako riskantní. To už jsem tam vůbec neviděl přes ten návěs, ale každopádně potom, když si to budeme chtít kdykoliv prohodit, tak on zase bude jezdit s tou 143M a bude to vyřešený. Tady byla nějaká odbočka k nějakému odpočívadlu nebo co? Jo, tak tady je to docela zajímavý, takový odpočívadlo tam, ty krása, bacha. Bacha na to. Ale zatím bez kolize, možná je to proto, že nemáme návěs, anebo jsem to právě zakřikl. To je tady most, wow. Fakt, mega pěkný teda. Jako, čekal jsem, že tady už to nebude tak hlavní, že tam to byl takový ten hlavní úsek, jako který byl fakt pěkný.
ale koukám, že teďkon možná, že i tohle je ten hlavní úsek, který je tady fakt takhle pěkný, ten sever takhle, no, to je opravdu něco tady. Opravdu hodně něco. Škoda, že nám to tady nepíše i vzdálenost třeba do toho prvního checkpointu. To je trošku škoda, no. Jinak jeden z vás, konkrétně Evil, což je, pokud by náhodou někdo nevěděl, moderátor z Twitche, z YouTube a tak dále, a z Discordu samozřejmě, tak, hele, to město první už je tady, tak mě upozorňoval na to a připomínal mi, co jsem používal v jednom dávnějším Let's Play z Eurotracku, já už jsem na to úplně zapomněl. My jsme předtím používali totiž takovou aplikaci, která, respektive, ono se nějak to spustí, já už teď nevím, jestli to je jako mod do Eurotracku, myslím, že spíš se spustí aplikace jako přímo při spuštění Eurotracku a ono to bere z toho Eurotracku nějaký data a včetně i třeba navigace a tak dále a potom si to můžete takhle dát na třeba další obrazovku, spustit to normálně v prohlížeči nebo přes telefon se na to podívat, pokud se napletu a tak dále. Takže docela jako docela zajímavý, hele, tady máme hranice. Wow, s Finskem. No, to jsou zajímavé hranice tady. Tam se takhle hrát, wow, to je super. No každopádně jsem chtěl říct, že... Počkej, bacha. Stopka. Sorry, v pohodě, nic se neděje, ne? To byl jako zajímavý přechod teda. Co to tam bylo, nevím. Něco. Nějaký upozornění, hele, pojedem sem. Tak. No. Tady asi nic zajímavého, ne. No my hlavně se musíme vlastně podívat, jestli náhodou. Tady není náklad, tak kdyby byl už tady, tak by to bylo dobrý. Ale těžko říct, no. Těžko říct. Tak schválně. Tak bohužel nic. Ty krasu, co to je za náklad? 4222 kilometrů. Lidi, takhle. Takovejhle náklad, až sem. Ty krásu. Vemte si, jakkoliv by musel měřit náklad, který by byl takhle úplně s... těch Špicberků až úplně prostě třeba na Island, anebo možná by byl ještě delší třeba do Španělska, případně spíš do Itálie. Ty kráso, to by teda bylo hodně brutální. No každopádně nezbývá nám nic jiného, než pokračovat dál v cestě a budeme doufat, že teda dál tam potom nějaký ten náklad bude. Budeme muset doufat, no, ty kráso, jsem tady nejel na obrubník, nevadí. Ale budeme muset doufat, protože nic jiného nám opravdu nezbývá, no, tak snad, no. Snad. Tak, dobře. Tak se zpátky vrátíme. Wow, dobrý, v pohodě. V pohodě, hele. Takže to jsme ve Finsku moc nepobili. To moc opravdu ne. Ajajaj. Dobrý, já to vezmu tudy takhle. Tam, co to tam stalo? Tam byl nějaký policajt, nebo co to bylo? Nebo to byl nějaký random týpek? Těžko říct. Ale v každém případě už jsme tady. Tak. Přejdem semhle. Tak a pokračujem dál v cestě teda. Já si zase tadyhle s dovolením předjedu. Ajajajajaj. To je v pohodě, policajti, nic se nebojte. Vůbec jsem vás nějak neohrozil. Já si myslím, že ne. Že to je úplně v pohodě. Jestli náhodou se vám zdálo něco, že jste museli nějak víc brzdit třeba nebo tak. Tak to se vám opravdu jenom zdálo. To byl čistě sen, hele. Nic jiného to nebylo. Vůbec nic jinýho. Ale už se blížíme k druhému městu, super. Tak to bylo celkem rychle. To bylo to taky docela jako frčíme, docela na to šlapem, takže se není čemu divit. Až opět zbytečně možná riskujeme. No a to není zbytečný samozřejmě vůbec. Ale tam půjde i loď takhle. Na ty řece, to je hustý. To se mi líbí. Ty krása, tak to jsme trošku hodně přehnali do téhle zatáčky. To je opravdu jak taková loterie, jestli tam někdo vyjede nebo ne. Tak by to asi být nemělo, jako takový hazardy tady. Ale tak dobře, hele, tady máme opět závoru. OK. Tak jsme tady, hele, tak já doufám, že teďkon už tady opravdu nějaká zakázka bude. OK, tak to mě moc nepotěšilo, protože ono to tady asi není ani braný jako normálně zřejmě město, nebo já nevím, tady ani nic není. Jo, tady je jenom obchod nějaký zřejmě, kam se může dovážet, ale ani to tady není jako značený na mapě. Aha, tak to asi nic. Dobře, tak v tom případě teda pokračujeme dál v cestě až do toho přístavního města, kde bychom normálně jeli na trajekt směrem do Špicberků. No, tak uvidíme, tam by už jako snad mohl být náklad, jako když už je to na hranicích takhle. Nebo na hranicích, ne na hranicích, ale když už je to takhle prostě hned u toho. Tak snad no. A v nejhorším prostě tam pojedeme
bez nákladu, hele, tam je další odpočívadlo nějaký. Nejhorším směrem tam pojedeme prostě bez nákladu a potom, tyjo, tam taky zajímavá cesta docela. A od tam, ať bychom už jeli zase s nákladem, to jedině, no. Protože jinak moc mě nenapadá, co jiného s tím provést, no. To by se museli udělat asi jedině tímhletím způsobem, no. Protože víte co, jako já bych normálně třeba, kdyby to byl náš vanilla safe, tak bych posunul prostě xkrát čas, jenomže ono prostě tady by se nám spousta peněz zase strhlo a šli bychom do mínusu. Ani tady nehrozí, že by nám třeba zaměstnanci nějak vydělali nebo tak, takže tím pádem to nemá smysl moc úplně takhle riskovat a ještě, že by nám vzali třeba pak tu skány a to určitě nechceme. Takže v nejhorším se tam podíváme prostě bez nákladu, no. Což teda taky není nějaký moc výdělečný, takže že by nám to nějak pomohlo jako splatit ty dluhy, to asi taky úplně ne. Ale taky když tak můžeme odtamať potom opravdu vést nějaký náklad, uvidíme přesně jaký ještě konkrétně, ale něco se tam snad najde dobrýho. Třeba tam bude nějaký úplně exkluzivní náklad, který bude úplně extrémně dlouhý. Ještě je tady spousta míst v tom pro moc, který jsme nenavštívili, takže se toho tady nabízí opravdu hodně, co bychom tady mohli ještě prozkoumat všechno a co bychom mohli projet za města. Další závoda tam byla, OK. Co to tady je? To je nějaký letiště nebo něco takovýho? Vypadalo to tak, no. To je zase, jak se blížíme čím dál tím víc na sever, tak tady opět už nejsou tak vysoký stromy a tak dále. Tohle se mi líbí, jakože fakt to mají docela promakaný, to jak dělají tu mapu. Že to tak nějak odpovídá, že to není tak, že by tam byly random naházeny nějaký stromy, ale i se tak nějak postupně ta krajina jako vyvíjí. Takže to pak prostě vypadá celkem tak jako autenticky a přirozeně. Což si myslím, že je jako dost určitě velký plus právě toho promoc, že to působí tak jako přirozeně celkem. Takže to je dobré. Tyjo, tady máme zase takhle řeku. Super. No teď nám už to palivo ale celkem začíná docházet, takže pak musíme je určitě dotankovat, ale jakože ještě nějaký rezervy máme, ale možná před Špicberkama radši natankujeme, protože kdo ví, jestli tam vůbec bude nějaká benzinka, těžko říct. Riskovat to radši moc nechci. A jako asi něco tam bude, snad, doufejme. No, radši nějaký zásoby si uděláme přece jenom. Stejně, ještě by to tam bylo určitě drahý to palivo, kdyby tam bylo. Tak si radši natankujeme nejdřív. Teda doufám, že můžeme tankovat, když jsme jakože v minusu, ale to určitě můžeme. Super informace. Dobrý, to bylo, já jsem se jen blekl, že nějak není úplně v pohodě to s těma penězma, teda ono to s těma není v pohodě, ale jakože já mám pocit, že na to máme tak týden to dorovnat, mám pocit, že jo, že na to máme zhruba týden to dorovnat, aby nám nic nesebrali a nic nám neudělali. Ty krásu, jak to tady zase jedu, tadyhle jsou nějaký odbočky, a to už je to město, myslím, že jo, jo, to by tak odpovídalo, takže já doufám, že tady už teda nějaká ta zakázka bude, která bude na ty Špicberky, už by to chtělo. Už by to velice, velice chtělo a celkem by se to i hodilo. No, tak dobře no. Kirkenes. To je město, tamhle nějaký kostelík, koukám. OK, tak jo, hele. Tak se podíváme teda, jestli tady je konečně nějaký. Já doufám velmi, že jo. Hlavně mi neříkejte, že tam nic nebude. Ty vole, hlavně, že tady je tolik zakázek, které jsou úplně kam do háje. OK, hele. Asi nemá smysl tam se vyspat strašně kvůli tomu několikrát, takže tam pojedeme prostě bez zakázky. To nevadí. To nevadí. A od tam ať potom zakázku povezeme zase. Asi bych to tak udělal opravdu, protože jinak bychom se tam nikdy nedostali a teď už jsme tady úplně, takže to fakt musíme už tam konečně si dostat. To už opravdu je potřeba. No tak jo. Tak jo. Tak já tady takhle přejedu, to nebylo úplně dobrý, to asi nebylo úplně bezpečný pro toho řidiče tam. Nevadí. Tak tady máme hele loď. Wow. Tak tady jsem na to teda zvědavej. Tady jsem na to teda hodně zvědavej. No, tak najdeme na nějaký trajekt asi. Zřejmě. Nebo možná to bude jenom klasicky, že najdeme na ten, na nějaký určitý místo. Tady jsou prostě jako normálně. Ou, počkej, tady musíme doleva, ale bych se zapomněl. Už bych jel malém rovně. My jsme chtěli natankovat nejdřív, co? Ale to je už jedno. Jsem nějak čekal, že tady budeme ještě nějak díl jako se něčím zabývat, ale tak uvidíme, takhle to bude snad v pohodě. Tady hele, to máme hezky vyhrazený prostor. Jo, tak tady můžeme takhle zajet. OK. A jasně, jo, my to projedeme normálně. A asi tady najedeme takhle.
Oh. Už nám to pomalu chce odplout. Oh, tak to trošku poskočilo. Tak jedeme sem. Já hlavně doufám, že co se týká trajektu, tak se nám normálně můžou jako odečítat peníze za tu přepravu. I když jsme v mínusu. To určitě jo. 42 tisíc, to jde. 32 hodin plavby. Jako blbý je celkem, že se nám za tu dobu celkem dost peněz strhne teda. Ale tak co už no. No tak plujeme. Plujeme konečně na Špicberky, ty kráso. No tak to jsem strašně zvědavý, jak to tam bude vypadat. Budeme úplně totálně na severu, úplně nejsevernější místo, kde jsme kdy byli. Oh, jsme tady. Oh. Tak to je hustý, ještě se jednou podíváme na tu mapu. Jsme tady, hele, ty kráso. Konečně jsme se dočkali, sem jedeme docela už dlouho, jo, to máme tady dvě města takhle. Oh. No tak to teda bude hodně hustý. To teda. OK, tak jedem. Jedem. Tady předpokládám, hele, je tady benzinka, nevěřím. Tady mají dokonce benzinku, ty krásu, tam cože? Tam úplně ty ledovce a všechno. Wow. Tak to je něco teda. To je teda opravdu něco. Oh, jsme tady, objevili jsme to město. To je super, jo. Tak to se tady musíme pořádně porozhlídnout teda. To jsou nějaký lidi. Nějaký pracovníci normálně. OK. Všechno tady vypadá, že jde v pořádku. Tak jo. Ale tadyhle... Čekat, jak to tady uděláme. Jo, ale tady to vypadá fakt úplně stejně. Jako co jsem se díval na nějaký obrázky, jak to tady vypadá na těch Špicberkách v tom hlavním městě. Tak tady to vypadá fakt jako úplně stejně. Hlavně tam, co jsou vlevo, tam za chvilku, co uvidíte, takový domky, které jsou dost jako podobně vypadající. Že vypadají jeden jako druhej. Jestli se to teda bude odsaď vidět. Tak... Nevím úplně přesně teď, ale... Někde to tam bylo. A vypadalo to úplně přesně stejně, jak to tady jakože vypadá. Takže to je hustý. Ale tak já to tady nejdřív projedu. Jo, tohle jsou ty baráky, myslím, že? Možná, počkej. Tak teď si nejsem jistý, hele. Proč jsou to černý ty značky? To je zajímavý. Černý a na tom bílý. Jo, asi, že to je jako lední medvěd zřejmě, tak černý pozadí dali, aby to bylo vidět, že ten medvěd je jako bílej. Ou, tady je trošku zničená cesta. Ale to vůbec nevadí. To je úplně v klidu, že jo? To tady jedem bez nákladu a takováhle zničená cesta a to celá to klouže, nebo co to je, nevím. Ale není to úplně dobrá cesta, ale tady mají slevy dokonce. A normální obchod tady mají, wow. To bych nečekal. Jo, tohle jsou ty domy. Jo, to je ono. Tyhle ty domy prostě přesně, takovýhle typický domy tady prostě jsou. Já jsem to viděl právě na nějakých fotkách odtamať. To je úplně super, jo. To je úplně super. Vemte si, že bydlíte takhle na místě, který je úplně odříznutý od zbytku světa. A prostě není to nějaký třeba opuštěný ostrov nebo tak, to ne, ale je to takhle celkem zajímavý, jako počkej, já to projedu třeba tady ještě tuhle tu uličku. Je to celkem zajímavý, prostě že jste takhle fakt jako na druhém konci, nebo na druhém konci, to se nedá říct, ale prostě jste fakt jako daleko odevšať, takže když potom odsaď chcete někdy třeba se podívat někam, nevím, do Německa, nebo prostě, to jsem řekl random, něco do nějakého jiného státu, tak je to fakt celkem potom asi jako nákladný. Takže jinak musíte být prostě pořád tady. Ale jako, může to být docela zajímavý, to jako určitě. Třeba jako nakupovat některé věci, ty krozo, tak to je stoupak jak svině. Tady k tomu hotelu. Tak to je teda hodně brutální. To kdybychom se nerozjeli, tak nevím teda. No v každém případě, ale co chci říct, tak... Ale tady se můžeme vyspat, to je dobrý. Ale počkej, nám přišel e-mail, na to bychom se radši měli podívat, hele. Máte nestavený konto. Ty krosu. Stav vašeho konta dosáhl záporných hodnot. Splaťte prosím svůj dluh v následujících 3 dny, nebudeme donuceni zabavit váš majetek. To si děláte srandu. Ojojojojoj. No tak to teda bude docela hodně natěsno, během 3 dnů, jo. No a jako jelikož cesta odsaď už jenom. Trvá fakt jako dost dlouho, 32 hodin plujeme odsaď. Tak to je teda docela problém, tak to nemám tušení, jak to teda zvládnem. To teda fakt nemám tušení. Ale ještě se podíváme na tu další odbočku tam. A pak se podíváme, jestli tady je nějaký náklad. Jo, já jsem chtěl říct ještě, že když tady bydlíte, tak musí být zajímavý to, že prostě, já nevím, příklad, kdybyste si chtěli koupit třeba něco do počítače, tak jako
tady asi něco bude, ale jako spousta věcí tady asi úplně nebude a možná se to bude dát jako objednat třeba, nevím, z Amazonu nebo tak, ale bude to asi fakt drahý, jestli to teda vůbec půjde. Těžko říct, ale možná jo, jako, ale bude to asi fakt drahý, no. To asi jo. Těžko říct, ale asi jo. OK, ale tam byla ta, počkej, možná natankujem. No sice peněz moc nemáme, ale asi natankujem i tak. Oh, možná bych mohl zastavit, aspoň držet brzdu aspoň. 37,95 korun za litr, to je super cena, no. To je docela dobrá cena, si myslím. Tak to tady necháme docela hodně peněz teda. Jo, myslím si, že opravdu hodně peněz. Jo, opravdu hodně peněz. To už by mohlo jako skončit, ne? Kolik ještě peněz? Ty krásu, 38 tisíc. No jako v tom, jak jsme moc v mínusu, tak to už moc roli nehraje, jo, ale stejně, no. Stejně. Oh, pozor, na lední medvědy, třeba tady nějaký uvidíme. Oh, ale to je hustý teda. Jsem zvědavý, jestli tady budeme mít i nějaký místo, kde bude fakt jako mega sníh. To nejlepší, jak jsou tam ty úplně ledový tykry. To je fakt jako hustý. Počkej, co to tadyhle máme? Tady nějaká záhadná odbočka? Jo, počkej. Kecám, tohle je normální cesta a rovně nějaká záhadná odbočka spíš. OK, já zkusím je ten tak rovně. A uvidíme, co tady bude. Asi to je nějaká cesta, která není značená zřejmě. Jestli to teda někam vůbec vede. Tu tam je další odbočka. Tam jsme se měli taky podívat. Ty kdo ví, jestli to bude vyjet teda vůbec. Ajajaj, tady už to začíná být zasněžený. Ty kráso, tak to podklouzlo jak svině zase. Tak to bude teda hodně drsný. Kdo ví, kam nás to dovede tahle ta cesta. To nemám tušení, kam vede vůbec. Nebo je taky možný, že se tady úplně zasekneme a vůbec nebudem tušit, co pak udělat. Ještě, že nemáme žádný návěs. No, nesmíme se tady seknout do toho kopce nijak, no. O, v nejhorším to zcouváme, jo, ale já bych to rád vyjel nějak. To se snad povede. No, ty krásně. Moc jako ten táč nemůže, dává mu to docela dost zabrat. On vždycky podle mě totiž nějak... Jo, tohle je přesně ten případ, kdybych potřeboval manuální řazení, protože on se snaží nějak řadit divně úplně. No, takhle. Možná ta pětka. Šestka. A jo, ono to vytáhne celkem takhle, když řadím ručně. Tak nevím, co to mělo za problém. Když teda je fakt, že na druhou stranu teďkon už to je celkem v pohodě. Jakože to už není takový stoupák. Takže jsem si na to vybral celkem blbý místo na zjištění. Hej, ty kráso, tak tohle si děláte srandu, ne? Tak tohle už je teda... Ještě, že jsme se tak rozjeli, protože jinak jako se nejsem úplně jistý, jestli jsme to vyjeli. Ale nemám tušení, kam se dostaneme. Fakt nemám tušení, kam se dostaneme, ale bude to určitě hodně zajímavý. Ty kráso. No nějak se tomu opět nechce, hele. Počkej, já si dám zase manuální řazení. A co dělám? Hele, jakmile dám manuální řazení, tak je to úplně v klidu, ty kráso, úplně to v pohodě jede. Jak je to možný? Úplně to táhne jak svině. Nevím, co ten automat teda blbne. I na šestku jsem to tam krásně vytáhl, ty kráso. Takže nechápu, já to fakt pojedu s manuálem, doufám teda, že to dopadne dobře, ale tak snad jo, no. Podle mě on se to snaží nějak strašně ekonomicky, aby se to moc nevytáčelo, tam strašně jako zvládnout, jenomže ono to není úplně dobrý, jako. Ty kráso. Pětka, dobrý. Šestka. OK, v pohodě. Jako celkem to vytáčíme, ty kráso, tak to ale je teda docela hodně dlouhá cesta nahoru. Na to, že to je cesta, která tam nebyla vůbec značená vlastně. Tak to mě teda dost překvapilo, že to bude takhle dlouhý. Já jsem čekal upřímně, že to bude jenom kousek, že to tam povede. A pak prostě, že tam bude nějak konec, jako to bylo uvětšeněný těchto těch cest. Ale tady to takhle není. Ty kráso, tam to úplně fouká nahoře. To si děláte srandu ze mě. No tak to jsem teda zvědavý, kam se dostaneme. Kdo ví, jo? Kdo ví? Kdo ví, co tady najdem? Najdeme tady poklad. Yes. Tak. No tak tady to bude teda stoupák jak svině. A zase tady nebude nic vidět, to je úplně jasný. Ale celkem se to rozjíždí na ku podivu, hele. Jak si řadím sám, tak je to úplně v pohodě. Že to fakt jako vyjíždí takovýhle prudký kopec na tom sněhu. Oh.
To mi fouká k svině. To je podle mě cesta tadyhle k těm vysílačům asi. To tak vypadá, že to tak asi bude. Nebo to ještě pokračuje, jo? Tak to jsem nečekal, počkej, co to, co? OK, tak tohle jsem hodně nečekal, tady už je to asi zavátý. Můžeme dál? Já se tady nechci zapadnout nějak, ale... To asi nemá smysl tady jet dál. Ale můžeme to zkusit, co se tady stane. Tady asi ale nikam se moc nedostaneme už. Ty krása. No tady radši už dál nepojedeme, hele. Tady by to dopadlo asi hodně špatně, si myslím. Kdybychom tudy jeli. To na to není podle mě úplně myšlený. Počkej, já si to teď na chvilku přepnu na automat. No počkej, abychom to vyjeli taky nahoru. Ona je jedna věc to sjet dolů, ale taky vyjet to nahoru. No nejhorší si zavoláme odtahovku. Mě zajímá, co se tady stane, co tady bude. Pojedem kus dál tady ještě, musíme tady to prozkoumat pořádně, ne? A v nejhorším se propadneme někde skrz texturu, no. To je taky možný. Ale třeba ne. Wow. Tak pojedem tudy schválně. Ty krása, tak to jede docela dobře, no. Tak můžeme dělat úplně drifty na tom sněhu, tyjo. Oh. Oh. Tak to je. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak tohle už není dobrý. OK. Tak tadyhle jsme spadnout neměli sem. Nějak jsem si toho nevšiml. Dobře. Tak myslím si, že si budeme muset zavolat asi pomoc. Protože tohle už asi jako nerozjedeme úplně odsaď. Asi už úplně ne, ale uvidíme, hele. Říkáte, já zkusím to projet ještě tudy dál a uvidíme, kam se dostaneme. Ono se to ani moc nechce rozjíždět. Ale já se dám zase na manuál. Protože to je prostě milionkrát lepší na to. Ono to totiž pořád podřazuje, zařazuje a dělá to kraviny potom. Tady to jde úplně takhle manuálem úplně krásně. Ty krása, to asi není dobrý. Počkej, to bychom možná mohli sjet tadyhle opatrně. Jo, to je v pohodě. No dobře, tak to jsme celkem poškodili dobře ten táč. Dobře, tak to jsme malinko asi přetočili. Malinko. Hej, kam my se to dostaneme, ty krása. Začínám se bát, tyjo. Se nedostaneme do civilizace už, ty vole. Tohle to bude teda velmi zajímavý. Teď se tady někdy propadnem. Ojojojoj, no tak to jsem teda hodně nečekal. Tak tam jako jet dolů by asi nebylo úplně dobrý. Co tam máme dole? To je jenom jakože konec textury, nebo to je? Počkej, jak to tady je? Aha. Že tak v tom případě by to nebylo moc dobrý jako. To by nebylo vůbec dobrý. No, ehem. Obávám se, že to budeme muset jedině pořešit odtahovkou asi jako. Že to asi jinak úplně jako nepůjde. Ale co no. To je zajímavé, jako tady to foukání sněhu bylo trošku zvláštní, řekněme. Aha. Tak to jsem teda nečekal. Ty vole, jeď. Ale možná se dostane, počkej, odpočívadlo. To je v pohodě, hele, nic se neděje. Počkej, zkusíme to takhle otočit. Tak. Mě by zajímalo to odpočívadlo, ale to bylo možná nahoře, tam u těch vysílačů podle mě spíš. Počkej, tady se bude dát sjet nějak dolů možná. Teoreticky. Počkej, tak já to teď dám zatím jako automat. Protože teď to nebudeme potřebovat asi nějak nic vyjíždět. Takže by to mělo být v pohodě. Ajajaj. Ajajaj. No ten automat opravdu na tom sněhu dělá kraviny, no. On fakt neví, co má dělat. Protože na to asi není úplně dělaný, aby tady člověk takhle jezdil, no. Ty vole. Já vím, že jsme si to teď nedávno opravovali, ale tak... Co se dá dělat, no? Jo, ještě selhal motor, no to je ideální. Tady selhal motor, tak to teda je fakt ideální, hele. Čili třeba se bude dát sjet tady úplně dolů, takhle. Ty krása, no tak tohle byla velká chyba. OK, tak čekal jsem teda, že to bude méně procent, ale tak co už. Takže jsme tady opuštěni na dně. Nevím čeho. Uprostřed. Ty vole. Tady to přejeden takhle. OK. Dál to ničíme, ano. Takže jsme tady opuštěni uprostřed Špicberků. To jste vždycky chtěli, že jo? Táť skoro zničený, sotva to jede. Já teda, abych to jako upřesnil, že to ještě pořád jede, tak si to dám jako manuální řazení a zase to vychytám, jo? Takže to bude úplně krásně.
zase se rozjíždět tady určitě, jo. A ono to potom jede už celkem rychle na tom stairway, ku podivu. OK, a pak se to někdy vymstí možná i proto. Jako v některých chvílích to není úplně dobrý, když to jede tak rychle. Ale jinak je to dobrý. Počkej, tak na to šlápneme tady. Počkej, schválně, kam se dostaneme tady. Ajajaj. Tady je takhle konec, počkej, tak tady to někam projedem. No jako normální kamion by to už asi jaksi neprojel, to už by jsme byli úplně v koncích. Totálně, to už tam na začátku asi. Počkej, kam jsme se to dostali, tadyhle teďko nemám tušení. To už je asi konec světa, počkej. To jsem tam úplně nechtěl jako. A jo, to už jsme na konci světa. Kdeže se aktuálně nacházíme? Aha, tady, jasně. Je tady fakt takhle odpočívadlo úplně random, samotný. To je podle mě tam nahoře opravdu, no. No, ale můžeme si dát směrem sem a jestli se tam dostaneme. Ona nám to ani ten směr neukazuje vlastně. Ale nějak se tomu nechce se rozjíždět. Aha. Tak teď už to nenaskočí, ne? Ou, ono to naskočilo. Tak to jsem upřímně nečekal teda. Ovšem stejně to není úplně dobrý. Protože se obávám, že tohle nevyjedeme ani náhodou. OK, myslím si, že jsme dojeli tadyhle. Chcípat to radši nebudu, protože to by to dopadlo možná špatně. Myslím si, že jsme tam dojeli. Hele. Mrkněme se, co tady schválně za zakázky, ale budeme se muset ještě přesunout do servisu. Tak co si tu je, no ještě se podíváme ale do toho druhého města pak i, ale to uděláme až v příštím díle. Uvidíme, jestli jak to finanční, tu naší krizi tam pořešíme nějak, teď jsme tomu moc nepomohli tím zničením toho táče, ale prostě prozkoumat jsme to tam museli. Dobře, já se s vámi rozloučím, pokud se vám video z dnešního Eurotrack Simulatoru 2 pro moc líbilo, rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem, pokud chcete mít informování o další naší tvorbě, rozhodně nezapomeňte dát odběr nebo subscribe, doporučuji čekovat taky dole v popisku videa, kde máte můj Instagram a taky Real Life kanál, kde dělám zase trošku jinou tvorbu, Real Life videa, denní vlogy a všechno možné. Dobře, já se s vámi loučím a čau.